Strana 61, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Počítat budeme příklady na dělení mimo rozsah malé násobilky. Takže jak se to dělá? Jo, 119 děleno 7, rozdělím se to na ten desetinásobek, číslo 7. Takže 70 děleno 7, tak a 119 rozdělím na 70 a dostat 39. 49 děleno 7. Tak, příklady na dělení vypočítám nejdřív. Čili 70 děleno 7 rovná se 10, 49 děleno 7 rovná se 7, ty podíly sečtu 10 plus 7 rovná se 17. Tak, další příklad. 128 děleno 8. Tak. Zase desetinásobek 80 děleno 8, rozložím na 80 a 48 děleno 8. No a já bych tady zrovna mohl místo nahoru psát ty výsledky, to dělení, takže to se rovná 10. 48 děleno 8, to se rovná kolik? 8, ne 6, 6x8, 48, 6. Tak, 10 plus 6 rovná se 16. Tak, dobře. No a já tady už budu psát zrovna ty výsledky toho dělení. 126 děleno 9, takže to je 90 děleno. 9, ten 10, to je 10, to je ten desetinásobek, 90, 36 děleno 9, to se rovná 4, 10 plus 4 rovná se 14. No a tohle už zkuste sami tak. A zrovna mi sem říkejte ty výsledky toho dělení. Čili výsledek... Uhum. rozdělili jste na 80 děleno 8 rovná se 10 plus, no, 64 děleno 8 rovná se 8, takže výsledek rovná se 18. Tak, a tady to zkusíme z toho B, -čka. vy úplně sami. Výsledek dělení už zrovna 10 plus? Ano, tam jste to rozdělili na 70 a 14, a 14 děleno 7 rovná se 2. Rovná se 12. Tak tady na tom si to potom docvičíte, ale mě za, zaujalo tady to cvičení C, kde to máme vypočítat celé z hlavy. Takže jedeme. 117 děleno 9. Rozkládám na 90 a 27. Dělení, před, dělení má přednost přes čítání. 90 děleno 9, 10, 27 děleno 9, 3, 10 plus 3, 13. Tak a tohle zkuste úplně sami. Já chvíli počkám. 126 děleno 7. Rozdělte. Vidělte. Sečtěte. Rovná se 18. 70 děleno 7, 10. 56 děleno 7. 8. Tak jestli jste už to hledali, tak to jste fakt dobří. Takže podíváme se na řešení. Všude to máme. Správně, takže zkuste tohleto dopočítat v hlavě a jestli budete už umět počítat takovéhle příklady v hlavě, tak můžeme prohlásit, že umíte dělit mimo rozsah malé násobilky.